kapitola sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znaménka plus nebo minus. První příklad je vyplněn, tak se pustíme do druhého příkladu. 15 stupňů a co udělám se 7 stupni, aby výsledek byl 8 stupňů. Přidám, to by bylo víc jak 20. Uberu. 15 stupňů minus 7 stupňů rovná se 8 stupňů. Ano, z 15 stupňů, stupňů se ochladilo na 8 stupňů. 5 stupňů, co udělám z 8 stupňů, aby potom byl výsledek roven 13 stupňům? Přidám. Z 5 stupňů se o 8 stupňů oteplilo a je 13 stupňů. Druhý sloupeček je podobný třetí sloupeček, tak tam zkusím 15 plus 9, tak to je víc jak 20. Ví to někdo? 24, že jo? A z 24 se na 12 pomocí 6 stupňů nedostanu. Minus. 15 stupňů minus 9 stupňů, to je 6 stupňů. Já si to napíšu tady, 6 stupňů Celzia a když těm 6, Přidám 6 stupňů, rovná se 12 stupňů. Tak tady je to náročnější. Počítejte, zapište si dílčí výsledek a potom uvidíte, co tady v tom druhém políčku doplnit.